Těžko si představit hru, která v posledních letech měla za sebou tolik kontroverzí. Vyšla v docela funky stavu. Respektive pokud jste na konzolích, tak to byl pro vás do velké míry průser. Pokud jste na PCčku, tak jste byli, no, relativně v pohodě, ale i tak to nebylo úplně OK. Teďka si s tím pánové a dámy z CD Projektu dali trošičku práci, takže ta hra je jako na tom World Sleep a jako padej se už dá i na base PS4, base Xboxu. Ale jako pořád tam jsou prý buggy, co jsem tak slyšel. Je to trošičku smutný a myslím, že ta hra prostě doplatila na ten hype, kde prostě lidi čekali, že to bude něco absolutně revolučního. Jako ono do značné míry je, ale bohužel ten technický stav je fakt... fakt tomu nepomohl, no. Ten technický stav je nedostačující, tak to řeknu. Ale spravuje se to a řekl jsem to a řeknu to znova, myslím si, že po všech těch pečích a jakmile prostě opraví ten technický stav, tak to bude prostě hra, která bude vnímaná pozitivně, když to opraví. Navíc teďka Cyberpunk má otevřený, jak se tomu říká, sakra, no prostě je otevřený modelům, jo, že CD Projekti zveřejnili a uvolnili k dispozici pro komunitu nástroje pro modding. Právě pro modding Cyberpunku. A musím říct, že do značné míry to této hře pomůže. Jako moje předpověď je, že to bude masivně modovaná hra, podobně jako je Skyrim. A potom, co se prostě vyřeší ten technický stav, tak to bude v lepším... myslím si, že jak prostě opraví ten technický stav, tak ta hra bude někde jinde. A myslím si, že se na to bude vzpomínat podobně jako třeba na No Man's Sky. Prostě absolutně katastrofální launch, ale ve výsledku dobrá hra. Ale to není ještě všechno, dámy a pánové. OK. Já musím říct, že v rámci Cyberpunku jsem spíš zastával takovou tu roli toho člověka, který to brání. Jo. Oni vlastně jsou takový tři typy. Tři typy toho, jak lidi reagovali na Cyberpunk. OK. Buď na tu hru absolutně nadávali a říkali, že to je nehratelný. No tak tyhle ty lidi jsou prostě pičusové. OK. Potom byli lidi, kteří říkali, že to je úplně bez bugu. Úplně, to jsou taky pičusové, jo. A potom jsou ty lidi v centru. No, to není asi úplně vhodně zvolený prst. Ale potom jsou ty lidi v centru, kteří prostě říkali, že ta hra má svoje issues, má svoje problémy, ale funguje. A s trochou péče to bude fakt výborná hra. Trufám si to říct, že mezi ty se řadím i já. A taky je většina PC komunity. Asi mimochodem je chyba, že to prostě vyšlo i na base konzole, na PlayStation 4 a Xbox, protože prostě je to hra, která je prostě moc daleko vepředu a ten hardware je prostě starý. No, já si myslím, že retrospektivně to bude vnímaný jako dobrý titul. Jo, konec konců hry od Bethesdy jsou taky většině zabagovaný a jsou vnímaný pozitivně až na Fallout 76, ale fakt, že Fallout 76 je, to prostě byla úplně rozbitá hra, která nešla hrát do značné míry. Cyberpunk jde hrát i přes ty bugy a přes crashe. Četl jsem, že ten patch, který byl teďka v lednu, tak tu hru fakt opravil, co se týká stability. V únoru asi opraví tu větší, v únoru asi opraví buggy a já si fakt myslím, že to bude lepší a lepší ta hra pořád. A je dobře, že s tím něco dělají, protože Bethesda, co se týká Falloutu 76, tak se na to, no, ne že by vysrala, ale opravili nějaký chyby. A tak, ale prostě z toho udělala pay to win hru a snažila se na tom vyřežovat prachy přes mikrotransakce, což je prasárna. Oproti tomu CD Projekt Red už před vydáním slíbili DLCčka zdarma a já bych řekl, že prostě bych CD Projekt Red soudil líp než Bethesdu. OK. A jako prosím vás o tom, v jakým stavu byl Skyrim na konzolích, bych radši nemluvil, jo. Jako řeknu to takhle, Vajte, pokud někdo čekal, že Cyberpunk bude GTA 5 z budoucnosti z první osoby, tak je úplně mimo. A i to mě to No Man's Sky, to je to samé jako No Man's Sky. No Man's Sky byla úplná, jako hele, mě No Man's Sky bavilo, protože já jsem člověk, který se rád cůrá ve hře a kochá se. Pozdrav pánu Františku, tak je to pravda.
Je to pravda, je to pravda. A to právě proto se mi No Man's Sky líbilo kvůli tomu, že to byla prostě hra, kde můžu lítat a zkoumat ty planety. To mě bavilo, to mě fakt kurva bavilo. Ale jako je pravda, že v té hře nebylo to, co vývojáři slíbili. A u Cyberpunku je to vlastně podobná situace. Ale díky opravám a díky tomu, že si vývojáři dali tu práci, tak je teďka No Man's Sky úplně výborná hra. A Cyberpunk podle mě čeká to samý. Plus, vzhledem k tomu, že to je hra, která bude masivně modovaná, bych očekával velmi světlou budoucnost. Tomto Marku, Death Stranding je spíš prostě hra, která je... Pokud bych jako dělal výklad té hry, tak je to výborná hra, která prostě byla špatně realizovaná, což je smutný. Tak, prosím vás, já vám teďka pustím videjko, který ukazuje, že ta hra nebyla oproti reveal traileru downgradovaná a naopak byla upgradovaná, což je výborný. Pojďme se na to prosím podívat. Jo, čili tak vidíte, tak tady je prostě rozdíl, tady je prostě to, co ukazovali, ok, ale tady je prostě to, co vyšlo. Jako fakt je to něco úplně jiného. Fajn. Jako, za tohle je fakt jako big kudos. Ta hra je zabugovaná, bohužel, nestabilní, to víme, ale za tohle je jako fakt big kudos. Aspoň tohle je dobře odvedený z tohohle hlediska. Jako fakt, že když se podíváte, tak to je prostě něco úplně jiného, já to trošku šoupnu vpřed. Jo, jsme někde úplně jinde. Jo, hele, ta kvalita, jo. Ty vole, pradované brzdy s tím chlastem. Jo, prostě tady je prostě vidět, že si dali tu práci, aby nám ukázali, že nedodělaná hra jde ještě víc dotáhnout. Jako fakt, to je něco úplně jiného. Jo, když se člověk třeba srovná s Ubisoftem, tak to by byl úplný opak. Tohle by byl E3 trailer, tohle by byl retail, jo, tohle by bylo to, co vyšlo. Mimochodem, i Severo, jo, ty reklamy, co jsou v ty reklamy, které jsou v Cyberpunku, jsou úplně úžasný, za mě. Jako fakt, no dobře, tady vidíme, jako, že to je trošičku dangry, co se týká lidí, jo, že tady je prostě méně lidí na té ulici, ale to může být taky daný tím, že je prostě jiná denní doba, jo. Jo a tady třeba interiér toho auta je někde úplně jinde, tady je lepší světlo, ty vole, ještě něco, trošku to šoupnu dál. Lepší nasvícení rozhodně, tady bych řekl. Si dobře vidím. Jo, tady je prostě lepší nasvícení. Tak, tady je vidět úplný hovno teda. Jo, by se ta retail verze vypadá líp prostě, no. Je tady má trošičku, myslím, víc detailů v obličeji, ale ona se mi to jen zdá. No. Tady je teda víc světla, to je fakt. Ok, tady je trošičku lepší vykreslování, dobře, přiznávám, tady je trošičku horší vykreslování vzdálenosti. To je asi tak jako jediný rozdíl, jo, a jinak z toho, co jsme viděli, je prostě vidět, že ta retail verze je lepší.
Jo. Jako je pravda, že tam asi byly stíny, no. Takže takhle. A je to vtipný čet z toho hlediska, že když to srovnáme s Ubisoftem, který je pro kurva proslulej tím, že dělá downgrady, no tak čumte na to čet. Did I ever tell you the definition of insanity? Kurvače, to je hrozný, to je hrozný. A takhle jsem co můžu pustit bez zvuku a do toho můžu kecat. Ale čum to na to. Jako, hele, Assassin's Creed Black Flag je výborná hra, ty downgrady tam jsou, jo. A ty tohle, ty vole, jo. Ubisoft downgrades, ty vole, to je špatný čet, to je špatný. Protože z vás byl výborný záporák, který měl absolutně otřesný boss fight, jo. Dobře, takhle to je, tohle je zase tak brutální rozdílení, když jako... Okej, okay, no, dobře. Tak tohle je lame. Tohle je lame chat. Jako ono je to daný, jako jasně, ono je to daný tím, že je potřeba tu hru vydat tak, aby to zvládaly slabší mašiny a konzole. Ale jako když to vezmu kolem a kolem, tak jako spoustu her na konzole vypadá výborně, jako třeba Red Dead Redemption 2 vypadá úplně geniálně, podle mě. A tak jako ono je pravda, že 2K a Rockstaři jsou prostě kurva prachatý. Jo, kurva chat, tohle byla podle mě taková ta první vlaštovka těch Ubisoft downgradeů, jo. Ta je tohleto. Tohle kurva, jako to člověk zíral. Tohle byla, mám pocit, že tohle byla úplně ta první aféra těch downgradeů, když se na to člověk podíval. Jo, protože tohle prostě si člověk říkal WTF. Wow. OK, dobře. Right. Tohle bylo v tom E3 tady, jestli se nepletu, což vypadalo fakt cool. A... OK, tohle je lame chat. Tohle je fakt lame chat. Tohle je dost lame. OK, a... OK, toto ne, tohleto chat. Tohle to fakt ne. Jako... Já nevím. OK, tady je ten blackout. Jako jo, no, dejme tomu. Tlesk, jako chat. Absolutně tlesk. To... Jo, Division, nevím, jak moc utrpělo Division, člověče, myslím si, že hodně utrpělo, jo, Division utrpělo hodně, podle mě, co vím já. Division mám pocit, že dokonce hra, která chytla nejvíc, jako, ta je to takový, že ono ani Division v tom finále nevypadá tak blbě, jo, ale prostě, ta finální verze je hrozná. No, tak asi takhle. Ono to totiž mimochodem vůbec vypadalo, že v Divisionu prostě bude jako obrovská mapa and shit, ale jako prostě nebyla. Jo, jako lidi si malovali, že prostě v Divisionu se budete curat po New Yorku a ani Manhattan tam kurva nebyl, prostě ta hra byla malá. No, prostě jako odstranění triky, odstranění efekty počasí. Prostě to ta finální hra nevypadá tak filmově, chat. No a trošku šoupnu dál. Abychom viděli další věci. Jančky, tady to myslím brutálně vidět. Kurva. Oh, bože, tohle je hrozný, chat. Tohle je fakt jako katastrofa. No jako... Tady to můžete vidět, jako fakt, jak jsem říkal, ten cyberpunk je bohužel ty bugy, ta nestabilita, to je jako fakt obrovská škoda, fakt si myslím, že pokud to už potřebovali vydat v roce 2020, tak se měli absolutně vymrdat na konzole, protože ta hra na PCčku i přes tu nestabilitu, i přes ty bugy je dobrá, ale na konzolích je to fakt jako nedotažený.
A jak to je škoda, protože to fakt CD Projektu, což je fakt výborná firma, zkazilo reputaci. Ty vole, tohle je fakt jako rana. Čekejte, myslím, že tady ještě výder, jasný. Jo, tady je Rainbow Six Siege. Chat. Tady ukázka, jak to prostě vypadalo v tom E3, a teďka tohle, kurva. Čekaj, tady ještě brutálnější ukázka, kde to bylo. Jo, tady, prostě jo. Chat, čumte na to, jo, chat, čumte na to. Prostě teďka ten drsnej SWAT tým prostě si jde dolů. Jo, prostě úplně epic scéna, jak z hollywoodského filmu. Úplně epic scéna, jo. Vypadá to cool. Pozor. To je šok, kurva, co? Protože ta mapa je taková lame, ve skutečnosti. Jako, já nechápu, proč na té mapě vůbec není ten jako ten noční setting, jo? Proč se ta mapa neodhrává v noci? Tohle je vtipný. Ačkejte, ale ještě furt nekončíme. To je furt Rainbow Six Siege. No a tady tohleto. Jako... Jako Far Cry 4 je přes ten downgrade byla podle mě dobrá hra. Já i když jako musím říct, když jsem Far Cry, když jsem to hrál, nějaký demo, tak mě zklamalo, jak ta hra vypadá hrozně blbě. Protože já vím, že jsem poprvé viděl nějaký ukázky. Potom jsem to hrál na PlayStationu a byl jsem z toho hrozně, hrozně zklamaný. Jako je možný, že na PCčku to vypadalo líp, ale prostě... Ale je fakt lame. A teda ještě je Far Cry 3, což je asi, myslím si, že je Far Cry 3. Jako já úplně miluju Blood Dragon. Podle mě Blood Dragon je moje srdíčko a považuji to za nejlepší díl Far Cry, ačkoliv je to strašně krátký. Ale je to prostě úplně, úplně geniální. A jestli Ubisoft neudělá plnou hru Blood Dragon 2, tak ať mi políbí prdel. Ale Far Cry 3 se obecně považuje za nejvíc ikonický díl Far Cry. Jo, tady máme pana Váse a tady je prostě ten rozdíl proti té plné verzi. Plné verzi, sorry. Druhá sklenička, chat. Tady to zase tak brutální rozdíl není, no. Je jako fakt, tady, okej, dobře, tady jsou ty blbý reklamy, jasně, že tady místo toho postavili dálnici, ale v výsledku, když se člověk podívá fakt na ty odlesky, a potom na, no pak to máme, že, to zase hrozně křičí, když se člověk potom podívá jako na, počkej, až vyjede někam, kde je výhled, pak jako když se člověk srovná, tak si myslí, tak jako fakt ta hra je někde úplně jinde. Jo, ta retail verze toho cyberpunku. Jak říkám, bohužel je škoda, že to vyšlo v takovým stavu, jakým to vyšlo, prostě zabagovaný a nestabilní. Je to velká škoda. Myslím si, že kdyby to vyšlo jen pro PCčka, tak by ta hra byla vnímaná jinak. Sice by byla kritizovaná kvůli bugům, a kvůli té nestabilitě, ale prostě já si myslím, že co tu hru fakt sráží z hodnocení hráčů, je ta konzolová verze. Jako ono se nejde divit, jo, prostě je to zastaralý hardware. A jako lidi říkají, že Last of Us 2 vypadá geniálně na PlayStation 4 i na Baseu. Což vypadá? Ty vole, to je fakt cítit. Teďka ze mě ten Jameson. Františku, dýcháš příliš nahlas. Ale prosím vás, jako nemůžete porovnávat jako vizuální stránku Cyberpunku a vizuální stránku Last of Us 2, protože Last of Us 2 je prostě koridorovka. A koridorovky, pokud vývojáři odvedli dobrou práci, budou vždycky vypadat líp než open world. Pokud máte open world, tak máte větší svět, který musíte zpracovávat a hlavně máte větší svět, který musí zpracovávat vaše platforma. OK? Takže prostě je to náročnější.
hlediska grafiky. Nicméně je fakt, že když se člověk podívá na... Čekajte. Když člověk podívá, vypadá Cyberpunk s ray tracingem. Jo. To vypadá fakt dobře, řekl bych. Jo, Cyberpunk s ray tracingem musí být fakt úplně výborný. Za mě. Jako uznejte, ta hra vypadá fakt dobře. Jo, pokud máte dobrý PCčko, tak si myslím, že ta hra fakt měla vyjít hlavně pro PCčko. A na to se napiju. A hlavně kurva jako fakt ten smysl pro detail, jako interiér aut. Jako já jsem člověk, který nerad řídí auta z first personu, ale jako v této hře bych jako fakt možná řídil ve first personu. Prostě kvůli tomu, že interiér těch aut je úplně geniální. No hele, jako já trošku šoupnu dopředu, jako ta krajina je pěkná, jako rozhodně pokud dáte za nomáda, ty vole, tak si můžete užít. Jako já si myslím, že ta hra schytává vás zbytečně moc hejtů, protože je fakt jako pěkná. Jako to musíte uznat. A myslím si, že díky modům a díky doufám updateům, který tu hru zestabilní a zbaví bugů, to bude fakt jako masterpiece. A vlastně bych se ani moc nedivil, kdyby Cyberpunk získal titul Game of the Year. Jako teďka před sebou CD Projekti mají strašně moc práce, protože musí během tohohle čtvrt roku tu hru opravit, aby si, ty vole, koukejte na to, to je kurva úžasný, jako absolutně. Jako musí tu hru fakt opravit, aby získali srdce hráčů a ta hra měla možnost fakt získat titul Game of the Year, rozhodně. Jaf jako lik. To na Marku, klid. Jako ono jako ta hra ve dne nevypadá tak cool, mají tady noční scénu. Ta hra je fajn. Jako koukněte na to, jako musíte uznat, že ta hra vypadá pěkně. Co to je? Jsou i mé příběhy. Moje příběhy to nejsou vybuzny. Mě tu někde noční scénu, jako... Kurva, kolik je tam reklám? Hrajte o 1000 měsíčně na 20 let, co to kurva je? Reklama na Sasku? Co to... Ty vole, jako který koko, co těží ze Sasku, víte, jaká je tam pravděpodobnost výhry? Kočet, já vám řeknu tohle, ono Cyberpunk vypadá A-OK během dne, ale jako fakt ty noční, zejména v noci, vypadá Cyberpunk úplně geni, ještě jako mnohem víc geniálně. Jako pane Afabary, jako myslím si, že jako fakt Cyberpunk, co se týče modů, má velkou budoucnost. A jako vidím, že do budoucna ta hra bude úplně milovaná komunitou. A to jsem ještě četl, že CD Projekti chystají nějaký multiplayerový obsah. Já si fakt jako myslím, že Cyberpunk má ambice na to stát se novým GTA Online, pokud si s tím fakt dají tu práci. Jako ten launch byl hroznej, buggy, nestabilita, ale jako budoucnost Cyberpunku vidím světle, hlavně kvůli tomu, že CD Projekti, ačkoliv ten launch pomrdali, a promiňte mi, ten výraz absolutně pomrdali, tak CD Projekti jako se o tu hru budou starat, opraví, budou DLCčka a budoucnost prostě CD Projektu, hovno, budoucnost Cyberpunku vidím fakt dobře.